Králova zahrada se rozkládá na ploše necelých 17 hektarů v katastrálním území obce Opatov. Lokalita patří do kategorie přírodní rezervace ve správě Krajského úřadu Pardubického kraje. Pro obyvatele České Třebové je známa jako zádolky. Statut přírodní rezervace zde byl vyhlášen v březnu 1994, jelikož se jedná o soubor zamokřených lesních ekosystémů s hojným výskytem v jarní. Je to chráněný druh, který patří do kategorie Ohrožených druhů. A je to rostlina, která je vytrvalá, vyrůstá každý rok z cibulky a je to první vlastně takový posel jara. Objevuje se koncem února a v březnu, v dubnu už většinou odkvétá. Podle této květiny dostalo toto kouzelné místo své pojmenování. Zdejší lesy jsou jí na jaře doslova posety. Kromě obdivování krásy bledulí se můžete také zaposlouchat do tajemných zvuků lesa. Zhruba před dvěma lety v těchto místech proběhla revitalizace Zádolského potoka. Území se tak vyznačuje vlhkým terénem, což je pro tuto rostlinu ideální. I v souvislosti s touto akcí proběhla ve vlastním území i jeho okolí celá řada návštěv. Řada těchto kontrol proběhla také na základě podnětů území sledujících spolků. Tím pohybem můžou zničit cené druhy dalších rostlin, nejenom tu bledury, které je tam velmi hodně. Ale právě třeba tím, jak narušují staré dřevěné zbytky stromů, tak mohou zničit i larvy dřevokazného vzácného hmyzu. Návštěvníci častokrát nerespektují vyznačené cesty a vstupují přímo k bledulím. Někteří tyto ohrožené druhy rostlin dokonce trhají. Za to jim dle zákona o ochraně přírody a krajiny hrozí finanční postih. Sankce jsou rozděleny do tří kategorií, s maximální výší do 10 tisíc korun, do 20 tisíc korun a do 100 tisíc korun. Je pravda, že tím, že ta bledule se vyskytuje v našem regionu velice často, taky lidé můžou najít i mimo ta chráněná území. Přesto jejím utržením ve volné přírodě porušují zákon. Narušují tady tu jedinečnost, kterou vlastně v tomto regionu máme. V těchto místech rostou i další cené druhy rostlin či vzácných dřevokazných hub. Podobnou lokalitu s výskytem bledulí jarních naleznete například i v údolí Sejfu nedaleko ústí na Todlicí.